Třetí závod podřipské hasičské ligy se konal v Hrobcích. Poprvé v historii této soutěže závodníci okusili sklopné terče. Počasí pořadatelům přálo a závodilo se tady naplno bez jakýchkoliv překážek. Soutěž se tady ve dvou disciplínách, to znamená, je to první se vždycky jde top, to znamená, že to jde každému na svoji mašinu, takže to jsou rychlejší časy, samozřejmě je to víc lahodící oku diváka. A potom se běží na tu PS12, to je ta společná, takže pomalejší mašina, kde se musí ukázat, jestli toto sací má v rukách nebo nemá. Takže potom je to jakoby zajímavější i pro ty soutěžící vzadu, protože v podstatě mají důvod, pořádný důvod trénovat. Domácí Hrobce ví, o čem mluví, zatímco totiž v kategorii vlastních strojů ještě Ačko hrobeckých hasičů obsadilo v úvozovkách jen druhé místo za Předonínem a před Zeměchy, na jednotném stroji už jasně dominovali. Zvítězil výběr Hrobce B s časem 20:99 vteřin a jen těsně za nimi domácí Ačko. Dobrovolní hasiči ale mají i svá ženská družstva, v kategorii top si nejlépe vedly ženy z Duchcova. Zvýhodněný jsme určitě v té topce, protože máme kratší tráť, ale potom na tu PS12, na tu společnou mašinu, pak je to tam jakoby stejný. To znamená, že jako ne, samozřejmě potom tomu odpovídají i ty časy, protože samozřejmě chlapi to mají jako rychlejší, že jo. Přece jenom když nahodí ty svoje motory, tak hlavně teda na těch nohách ty motory, tak je to prostě... Na jednotném stroji opět nedali nikomu šanci domácí ženy a dívky z Hrobců. Zvítězili s časem 22:59. Liga pokračuje již tento víkend v Sulejovicích.